Tvrdá dřevěná dubová podlaha má prostě svoje jedinečné kouzlo. Víš, máme dneska spoustu imitací, které jsou často hodně věrohodné. A obzvlášť pokud máme opravdu čisté dřevo, bez suků a bez nějakých vad, tak na první pohled to jde někdy skoro těžko poznat. Ale v tomto případě, kdy ta podlaha má určitý charakter, je jakoby horší kvality, což vnímám spíš jako plus, protože je tady hodně suků, hodně různých takových dřevitých vat a je na první pohled zřejmé, že se jedná opravdu o skutečný dub. A to prostě těžko nahradíme nějakým umělým materiálem. Další věc u těchto dřevěných podlah, a to nemusí se týkat jenom dubu, jsou různé technologie pokládky, kdy dneska už není problém takovouto podlahu aplikovat na anhydrid, na beton nebo téměř na jakýkoliv materiál. Záleží už potom, nakolik nám vadí ten spojovací materiál, ať už je to lepidlo nebo různé hmoty na podobné bázi, jako je lepidlo. Takže jde o to zvážit priority, protože přece jenom pokud použijeme nějaký kotvící materiál, jako jsou vruty nebo spony, tak ta pravděpodobnost, že se nám podlaha časem rozvrže, je přece jenom větší než u použití lepidla, které často vytváří nějakou krečovou vrstvu. A další věc je mít dobře vyřešenou skladbu, vlastně pod tou samotnou podlahou, jak kročíjovou, tak vlastně přenos hluku. Takže to těch možností opravdu hodně a zase se budeme snažit zachytit nějakou tu pokládku, jak s lepidlem, tak mechanicky. A to už je vlastně to další dilema. Tady ta konkrétní podlaha je teda lepená a nachází se ve srubu, a už nějakou dobu tady je a procházela těma různýma změnama se sedáním stavby a zatím teda nevznikl žádný problém, podlaha se ani nerozvrzala, ani tu nevzniklo nic nepředpokládaného. Ještě na krátkém záběru si můžeme ukázat vlastně olištování hrany té podlahy, kde ta lišta zakrývá vlastně celou tu skladbu toho stropu a těch izolací a tady je to vyřešeno zase masivním dřevem, akorát ta lišta je udělána vlastně na takovou tloušťku, aby jsme byli schopni přizpůsobit tvaru toho oblouku, který jsme se snažili zakrýt. A je to opět z dubového dřeva a jde tady vidět, že prostě těch možností a variant je celá řada.